Strana 45, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte úlohy, obměnou zadání vytvořte další úkoly a vyřešte. tak, o co tady půjde? Nějaká hostina. Ptáci spatřili, jak úrodu na zahradě ničí 59 housenek. A na hodující housenky zautočili. Všichni ptáci byli úspěšní každý se zobl deset housenek. Zbylé housenky zemřely strachem. Tak ale teďka mi poraďte, jak napsat z tohohle rozumnou, rozumný zápis. Takže tady základní informace je dobrá. Housenek 59. No, housenek 59. No, a teďka ti ptáci. No, ptáci. No, abych neopsal celou slovní úlohu. Byli úspěšní, každý byl deset housenek. No, takže ptáci po deseti housenkách. Hou, no to je šrou sen... Jestli vás napadá něco lepšího, tak to napíšte. No, ale co s tím letím? Zbylé housenky zemřely strachem. Jak to. No, zbylé. Zbylé. Housenky zemřely. No, zemřely. No, mě opravdu. Nic rozumnějšího nenapadá. Jestli vás něco ano, tak prosím to napište třeba ten zápis jinak. No a jdeme se podívat na ty otázky. Jaký největší počet ptáků si pochutnal na housenkách? Takže Ačko, největší počet ptáků si pochutnal. Takže měli hostinu 59 housenek. A každý pták, který tam přiletěl, byl úspěšný a se zobl to po deseti. Takže 59 děleno deseti. Nejbližší nižší násobek je 50, takže děleno 10 je 5 a ještě nám zbyde 9 housenek. Tak, no nezbyde. Takže největší počet ptáků 5, 5 ptáků zautočilo to je tady to, podíváme se. Největší počet pochutnávajících si ptáků na housenkách je pět. No. A teďka kolik housenek zemřelo strachem, no tak to jsou, to jsou ty, tyhle Takže to máme zrovna i jedním příkladem B. Strachem zemřelo devět housenek. Strachem zemřelo ano, devět housenek. Bezvadný. No. A obměnit tuhle slovní úlohu, no, Počtem housenek, no a třeba ptáci můžou se zobnout po sedmi, po osmi, tak jak budete chtít. Tak tuto velice zajímavou slovní úlohu můžete vyřešit. Třeba na, dojdete k nějaké zajímavé obměně.